Dobrý den, tenisový svátek Wimbledon začíná už 3. července a letos si ho díky našemu týmu vychutnáte víc než kdykoliv předtím. Štěpáne? Ano, je to tak. Se mnou a s mými kolegy se budete vídat každé ráno u snídaně, kde vám přineseme ty nejaktuálnější informace z All England Clubu. A mě uslyšíte také v rámci přímých přenosů. Tam mi bude dělat společnost dáma, která ve Wimbledonu hrála hned 11krát. A to Klára Koukalová. Na okruhu WTA jsem strávila většinu svého života a díky tomu vám přiblížím, co se odehrává nejenom na kurtu, ale i v myslích hráčů. A aby vám neuniklo vůbec nic, přímo na místě budeme mít našeho kolegu Martina. Aktuality, pohled do zákulisí, rozhovory s českými hráči, no prostě všechny zajímavosti z nejslavnějšího tenisového turnaje světa uvidíte každý večer v kraťasu Martina Čermáka. Tak nezapomeňte, Wimbledon odstartuje na obrazovkách Nova Sport už 3. července.